Vzdělávací centrum na Karmeli připravilo už čtvrtou interaktivní výstavu, tentokrát věnovanou koncepci Orbi Spectus, která vznikla zásluhou designéra Petra Nykla a měla velký úspěch po dalších českých městech a také v pražské výstavní síni Mánes. Za projektem Orbi Spectus Play stojí občanské sdružení Dnes spolek Odabijak Jiřího a Radany Valdových a za uměleckou koncepcí potom Petr Nykl. A tato výstava Play v Mladé Boleslavi byla koncipována přímo pro prostor kostela svatého Bonaventury. Je zde 12 objektů a je tu i ten stěžejní, který je důležitý pro celý projekt a samozřejmě i pro tuto výstavu je to srdce. Je to taková jeskyně vlastně, ve které se nachází labirint světa a potažmo i ráj srdce, který inspiroval tato kniha od Komenského, inspirovala celý projekt. Tahle výstava je zvláštní tím, že dotýkat se a hrát se je tady přímo přikázáno. Musíte se jednotlivých objektů v kostele svatého Bonaventury nejenom dotýkat, ale také rozezvučet nebo opticky rozehrát. Záleží na umu a fantazii každého diváka nebo návštěvníka, který sem přijde. Jsou tam třeba vodní varhany nebo niněra a podobně, ale jsou zde i další objekty, ať už jsou zvukové anebo optické. Je tady třeba motýl zpěvavý nebo magnetický stůl, je tady fontána libosti, takže návštěvníci mají co objevovat. Výstavu máme otevřenou do 28. září, denně od 10 do 17 hodin. To je určená pro všechny hravé lidi, což neomezují určitě věkové kategorie. Samozřejmě přirozené je to pro děti tato schopnost, u dospělých už je věkem trošku potlačena, ale my věříme, že se nachází v každém z nás a je potřeba ji akorát objevovat a rozvíjet a k tomu slouží naše výstavy.